Dobrý podvečer, páni a dámové, vítám vás u dalšího livestreamu, co je dneska u úterního livestreamu. A nebudu zdržovat a vrhneme se opět na mou největší lásku, na Geralda. Ne, že bych teda byl gay, ale zkrátka Zaklínače tu hru zbožňuju, miluju. Tak se na to pustíme, do toho pustíme teda, kurva, abych uměl mluvit. Celkem fláma ještě, než se tady rozpovídám o Osovinci, jak jsem jel do Sovince, to je takovej hrad, takový Wolfenstein Castle. A ještě než vám povyprávím, jak jsem byl na konkurzu na film Jan Žižka, tak celkem chláma tady na chatu jsem, nebo na Facebooku jsem napsal, že budu streamovat. A hodil jsem tam jako fotku aktuální svou, teďka jak vypadám. A hned samozřejmě první, vole, že vypadám jak medvěd, vole. A už se to spustilo, vole, že budu hrát prej medvěda, vole. Že jestli mě do filmu Jan Žižka, jestli bych se tam dostal do toho filmu Jan Žižka, vole, tak prej, že bych hrál někde medvěda v nějakým podhradí, ty vole. Bych tam kurva bručel a nevím, co dělají medvědi, ještě škrabal se na kulích. Proč ne? No, taky role. Škrabat se na kolik ve filmu, kurva, to jen tak někdo nemá. Tak, zapnu chat, ať vidím, co mi píšete. Tak, pouze chat. Tak a už vidím, pokud budete mít nějaký dotazy, otázky, nebo mě budete chtít poslat, nebo mě budete chtít třeba poslat do prdele, tak teďka už to, pouze chat. Tak teďka už to na chatu uvidím. Kurva. Tak, dneska fakt teda jsem měl hodně pernej den a i dneska se mi stala jedna taková velice zvláštní věc. A to vám všechno dneska řeknu teda. Že dneska mě prakticky po hodně dlouhé době, po druhé v životě, vlastně co mám řidičák, tak mě stavěli policajti. Bylo to teda za mou blbost, volil jsem si za to sám. A to vám taky řeknu. Tak já nás asi teleportu někam na Skelič, ať máme pěkný výhled, pěkný rozhled a budu si pochodovat někde a sbírat artefakty, sbírat poklady a nějaký blbosti, ať s váma můžu kecat. Rozvaliny, OK, tak půjdem senka. Takže, co píšete? To je Carlos, Harry 97, ne, tady Evžen. R88, čau, zdravím tě. Ne, Carlos má 150 kilo. Ne, teď ne, v objemu nejsem. Teď jsem jakž tak v dietě, teď to mám jakž tak kvalitní. Všechno, dějte se tu živnatost. No. Čau, Kitas.cz. Tak, vrhneme. S ním možná pleteš Harry 97 s nějakým jiným Carlosem. Tak, vrhneme se konečně na to. A dneska fakt chláma. Ale ještě krom těch policajtů mě dneska čeká leg day, ten už mám za sebou. A asi po dvou měsících prostě, což je pěkně na hovno, dva měsíce jsem si cvičil úplně v pohodě. Kurva, pardon. Dva měsíce jsem si cvičil úplně v pohodě, lážu plážu, nic mě nebolelo. A včera večer mě začalo bolet koleno a dneska opět nějaký skurvený omezení. Prostě ani jsem si pořádně nezadřepoval, tak jsem si dal nějaký rozumný leg press před kopávání. Už to zkrátka na sobě poznám, kdy to jde a kdy to nejde a dneska jsem viděl, že to moc nejde. No. Nechtěl jsem dopadnout třeba jak Filip Krznár, že jo? Ne, chudák, no teda. Ale jak vidíte, zotavuje se s tou úplně neskutečně, já to prostě nechápu, ty vole. Člověk si kurva roztrhne nohy, prostě prakticky doslova si roztrhne nohy, ty vole, a on ty vole necelý měsíc a už zase cvičí, jo, a už normálně jako téměř v uvozovkách jako už dřepuje a dělá různé pičoviny, jo. To jde vidět odhodlání toho člověka, ať už Filip Grznár jakýkoliv idiot nebo frajer, jak pro koho, tak tady tohle prostě, kurva, kam jedeš? Tak tady tohle fakt jako, če, vylez to, ne, Geralde, pičo, jsme tady na snowboardu nebo co? Jo, tak to jako klobouk dolů před Filipem, jak ten s tím bojuje. Ah, dobrý. Co píšete? Čus, Ubrus Karlov, čau, zdravím tě, Terminátor. Zdar Karlov, včera jsem měl trénink, dával jsem dřepy a po poslední sérii mě začalo bolet v kříži. Už asi po druhé, ale teď to bolí fakt hrozně, nevíš, co mohu dělat špatně, jel jsem teda bez pásku. Hele, Terminátor 696, pokud už je to po druhý nebo po několikátý,
tak z největší pravděpodobnosti, a kurva duchové, z největší pravděpodobnosti buď to bude jako špatná technika, jo, nebo jako nějaký takový aspekt, samozřejmě přesně ti to říct nemůžu, ale jak říkám, pokud je to už po několikáté, tak to vypadá prostě na špatnou techniku, jo. Moc se předkláníš nebo jedno s druhým. Každopádně ten pásek používej, jo. Pásek prostě je velice důležitá věc, není to blbost jako nadarmo, nebo já nevím jak to říct, a začni ho používat, teď to ti možná pomůže. Každopádně, bolest jako taková v kříži je celkem u kulturistů a fitnessáků běžná a častá. Jde o to, jak moc tě to bolí a samozřejmě, jak moc tě to omezuje, jo. Ale kdybych to měl vzít jako, a kurva, tak já si to tady radši uložím, protože možná zhynu. Ale kdybych to měl říct třeba ze svého hlediska, tak prostě mě bolí, není ani jeden měsíc, kdyby mě prostě neboleli spodní záda, jsem tam kolena, nebo kolena častěji, lokty, jo, prostě to k tomu bohužel patří. Jo, co to je, chrlič, kurva. Rozsekáme chrlič na sračku. Dobře, tak možná ne. Ty vole. Hoši, neblázněte, vole. Ty vole, co to tam za mnou běží za pičovinu? To je nějaký kamenej bobr? Nemám šanci. Možná po jednom. Ne, to nedám. To nedám, to radši zdrhnu, protože to nemá cenu. Jo, to znamená prostě bolest v kříži, pokud je to hodně bolestivý, tak samozřejmě pár dní pauza, po případě si zajdi k doktorovi, pokud fakt jako to bolí hodně. A jinak prostě dávat si na to pozor, no. Je to asi prostě ze špatné techniky, nejpravděpodobněji, ale jak říkám, zase takový jako peklo bych to neviděl. Tak kam se půjdem podívat? Já už teda začnu vyprávět, to nemá cenu, se tady vrátím. Začnu vyprávět příběhy o pejskovi jako čičce, tak co ještě píšete? Nazdar, zkus poradit trénink na ruky, pokud si slabinou a zaostávají, díky. Hele, poradí trénink na ruky, pokud jsou slabinou, tak se na ty ruce zaměř, jo, prostě cvičí vícekrát, dej si je třeba, dejme tomu dvakrát týdně místo třeba jednou týdně s ostatníma partiema a nejlepší prostě, co může být, tak těžkolehkej trénink, to znamená první jeden nebo dva cviky si dej těžký, s těžkou váhou a pak to pumpuj, jo, prostě tam jako nám zase až tak jako jde toho vymýšlet samozřejmě spousta mrdy a na každého platí něco jiného, na někoho platí tady tenhle styl, na někoho ne. Ale to zkrátka nejjednodušší je najdi si trenéra, ten už ti poradí, jo. Když najdeš dobrýho trenéra, tak prostě ti s tím pomůže. Ale samostatně nejjednodušší těžkolehkej trénink a prostě cvičit to více rokrát. Tak, ještě teda nějaký dotazy, než se vrhnu na příběh. To je ten skurvený naturalismus, přesně tak. Ok, patří to k tomu, ale já jsem jak dědek, nemůžu si ani zavázat boty. Pokud tě ty záda bolí až tak moc, tak to samozřejmě jako není dobře, jo, ale co ti na to poradit, no? Prostě hlídej se, dej si prostě na to pozor, no. Ok, tak zkusíme jít třeba senka. Tak, čus Karlo, co si myslíš o kouření, když člověk cvičí? Dívej Miro, pokud kouříš ptáky, tak seš zřejmě vrcholový kulturista, tam to dělá každý druhý. Dělám si srandu. Samozřejmě kouření, tam je už asi jedno, jestli seš fitnessák, kulturista nebo nevím co. Kouření jako takový, můj názor je, že to je prostě špatně, ale prostě je to zlozvyk. Ale nikotin jako takovej samozřejmě záleží, jak moc kouříš, jo, ale nikotin jako takový prostě není to nic prostě, že by tě to omezovalo ve cvičení, že bys potom nemohl přibrat a podobně. Jo, samozřejmě je plno borců, co si dávají schválně třeba ty náplastě nebo přímo kouří do diety a takhle, ale těžko říct, jestli je to i trošku jako psychická pomoc k tomu, aby člověk hubnul. Každopádně kouření není to dobrý, ale nějak moc to určitě nevadí.
Tak. Záleží koření všeho, přesně tak. Jsem dneska měl kardio na páse hodinu. Jsem se tam nudil, zapl jsem si tvoje YouTube video a uteklo to jak nikdy. Se normálně na další kardio těším. Přesně tak a správná volba, kámo. Já nepoužívám pásek a mám pás širší než záda, přičemž nemám moc tuku. No ale tak to samozřejmě, že máš pás širší než záda, to asi vypadáš jak hruška, vole. Ale pičo, to už se mi postavá, vole. Jako samozřejmě to přeháníš, mě je to jasný, ale jenom si to zkuste představit, vole. Každopádně je to samozřejmě asi tím, že seš endomorf, já jsem třeba taky endomorf a taky mám širší pas. Samozřejmě mám záda hodně široký, ale mám i široký, pičo, tady lítá nějaký hroch. Ale mám samozřejmě široký i pas, s čím se snažím tak nějak bojovat, ale prostě tím, že mám široký ramena, široký záda, tak to nejde až tak moc vidět, jo. Ale prostě bral bych i já, bych bral užší pas, ale to prostě to je genetika, no a já jsem endomorf a nic moc s tím nenadělám. Půjdu k doktoru a 90% mu mi řekne necvič, tak jako to je normálně, ale pokud máš sportovního lékaře, tak ne, klasičtí lékaři jsou prostě v tomhle ohledu poměrně hňupové. Tak, zkoušel jsem místo cigár kouřit kámoše, nebylo to ono. No tak, jako jo, tak proti gustu žádný jezevec, jako já to beru. Vole, harpie. Počkej, já je spálím ty čupky. Tak jo lidi, začnu s příběhem. Mnozí z vás, co mě sledují na Facebooku, tak asi vědí, že jsem o víkendu jel na hrad Sovinec. Poněvadž tam byl konkurs, kompárs, nebo jak se tomu říká, ne na porno, casting, ale... Nebo casting. Čo, harpie, neblbněte. Ale byl tam konkurs nebo kompárs na film od Petra Jákla, což je strašně velký frajer. A má to být nějaký velký film, jmenuje se to Jan Šiška. A samozřejmě tak jsem zkusil štěstí a šel jsem tam o tom a všechno povyprávím. Skurvený harpie, jestli se mi je podaří zabít. Tak ještě jedna čupka. Zhyň ty vole. No. Ještě jedna tady lítá. Dobře, tak. Byla to celkem prdel. Bydlím v Mohelnici, pro ty, kteří neví, a hrad Sovinec je od Mohelnice asi 35 km, 32, 35 km plus minus. Auto bral kámoš, jeli jsme tři. Říkám mu, hej, mám nastudovat trasu nebo GPSku, mám v mobilu, kdyby něco. Kámoš, Jirka. Ne, v pohodě, já už jsem tam byl jednou, cestu znám, vole, úplně lážo plážo. Samozřejmě vyjedeme jenom za město, už jsme bloudili, vole, jsme byli úplně v prdeli, jsme jeli úplně na druhou stranu, ty vole. Já když nevytáhl GPSku, tak dojedeme někam do Johannesburgu, vole. Nebo dojedeme na Bouzov, vole, ne na Sovinec, hrad jako hrad, že jo. Každopádně jeli jsme tam a co byla prdela cestou, jel jsem já, Jirka a Strup, což jsou vlastně dva borci, kteří se mnou cvičují ve fitku. Ale kurva, kde je tady ten obraz? Ale co byla sranda, tak cestou, když jsme jeli, tak jsme si vyprávěli historky ze středních škol, jak jsme tam dělali bordel. Nebo Peťa teda ten moc nevyprávěl, to je takový slušňáček. Ale Jirka právě vykládal píčoviny, co dělali na praxích, prostě bordel. Já jsem sem tam něco povyprávěl. A chráma byla, že jsem si vzpomněl na jednoho spolužáka. Jmenoval se Peťa Žák a on měl rezavý vlasy a rezavý vousy, prostě to byl jako rudoch. Ne indián, ale prostě rezavej. No a ho to strašně štvalo, když jsme mu tak říkali. Prostě jakože, prostě on asi se za to styděl, že má rezavý vlasy a podobně. Najdi pomocí zaklinářských smyslů nákres, kurva, kde je? Ten nákres do pítle. A ho to strašně sralo a my jsme mu tak samozřejmě schválně říkali, aby jsme ho jako naštvali a podobně. No ale říkali jsme to tak, že prostě třeba byla hodina ticho, že jo, všetci jako dělali, že se učil nebo něco takového. A najednou někdo z nás, prostě někdo z lidí zařval úplně nejvíc na hlas. Rrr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 
tady prostě v hodině, že? A to se vždycky každý prostě leknul, že? Ticho, to a najednou nějaký ocas, zařeme prostě tohle na celou třídu. A já jsem si na to vzpomněl a jak jsme ty vole jeli v tom autě, já jsem seděl vzadu a jak jsme jeli v tom autě, tak jsem si na to prostě vzpomněl a zařval jsem úplně ze všech sil. Hello! A teď pičo kámoš řídila. Pičo, co je?
Co je, ty vole, já jsem kurva málem strhnul volant, pičo, jsme skočili, skončili málem ve škálpě, co děláš, vole? Říká, pičo, jsem si vzpomněl na jednoho borce ve škole, ty vole, tak jsem mi to začal povyprávět, ale další, vole. No to byla cesta, ty vole, jak do pekla zpět, a tohle fakt bylo jako vtipný, to jsem se pak zasmál, vole. Ti dva mě samozřejmě měli za idiota, ale prostě rodovou jsem nesklamal. Tak, a nakonec teda, i když jsme bloudili, tak samozřejmě jsem tu... Tady, že by byl ten znak? Kurva, najdi pomocí zaklinačských smyslů nákres na vylepšení zbroje. A jsem dobře. Tady někde má být znak vlka nebo něčeho, vyrytej někde. Tady nahoře. No to jsou píče. Jo, tak a teď už bych to měl najít. No, nakonec teda jsem samozřejmě musel vytáhnout navigací, protože borec, kámoš, řidič, vole, Jirka, jo, to znám tu cestu, vole, bloudili jsme jako koti. Nakonec jsme teda trefili díky navigací. A další, co byla prdel, tak my jsme měli po tréninku, myslím, že po tréninku zad, ale jako už jsem byl celkem unavený, bo všetci tři jsme byli unavení. A říká moši, hrad Sovinec, vole, jsem si to představoval asi jak, já nevím, jak Bradavice, vole, z toho z Harryho Pottera nebo něco, nějaký obrovský hrad. Každopádně je to velice, velice pěkný Sovinec. Původně jsem si aj říkal, kurva, proč se to jmenuje Sovinec, vole, to jako dřív ve středověku, vole, to byla nějaká, jako nějaký. Nějaká skalka, kde sarali soví, vole, protože tam je Sovinec, jo, ne? To vlastně Sovinec, to jako hovno od soví, ne? Si logicky řekneš, co je to Sovinec, vole. Hovno od soví, že jo. Ale přijeli jsme tam, před ten hrad, a tam byla zatáčka, už přímo do toho hradu, říkám, to pichni tady někde, vole. No pičo, vyjeď nahoru, ne? Přece nepůjdem nějakou štreku, ty vole, k tomu hradu, někam do kopce, no to naštěstí bylo teda kousíček. A já jsem říkal, ty vole, středověk, to byly koně, nějaký parkoviště pro koně, tak tam musíš zaparkovat aj auto. A on, samozřejmě řidič, ne, ne, klid, vole, v klidu, já to znám tady tu cestu. No, šijeli jsme asi, ty vole, 300, možná půl kilometru od hradu někam úplně do análu, úplně do lesa, vole, do kopce. Tady je určitě parkoviště, si to pamatuju, tady je parkoviště, říkám, piču, uprostřed lesa, na nějaké louce, ty vole, kde chci plý dobrý vily. No nakonec teda tam bylo parkoviště, ošel, to bylo půl kilometru, fakt tak půl kilometru od toho Sovince, ty vole. Já jsem říkal, to je, vole, to nedojdu, vole, to je hotovo. Hej, vidíte, hrál už někdo toho zaklínače, můžete mi kurva říct, kde je tady ta zbroje, tady furt nebloudím jak idiot. Takže jsme zaparkovali, ty vole, auto a museli jsme jít půl kilometru do Sovince, takže samozřejmě celou cestu jsem pičoval a kurvoval. Ne, kurva, hard. Samozřejmě celou cestu jsem nadával, že nejsem zvyklý takhle chodit. No dlouho takhle nechodím, od té doby vlastně, co mám auto. Od té doby, co mám auto, tak jakmile je prostě něco, dál jak 50 metrů od baráku, tak tam prostě nejdu, tak prostě tam jedu autem, no. To prostě, to už je automatika. No ale byla to celkem štreka. Nakonec jsme teda do toho Sovince došli. A tam samozřejmě plno lidí, fakt jako hodně lidí a vypadalo tam velice pěkně, ale jak říkám, přišli jsme tam, říkám, kurva, kde je tady ten konkurs, kompars, vole, jákl nikde, žádný jako nějaký aspekty, obrazy nebo něco, to asi bude muset jít dovnitř, teď musíme zaplatit vstupný 120 korun, což jako sere pes. Hej, kurva, kde tady najdu nákres na vylepšení zbroje, vole? Má být někde tady. Ale nikde jsme tam právě neviděli, jako, že se tam jako má něco konat, nebo že tam něco má být. Což mi teda přišlo jako hodně divný. Říkám, kurva, tak když jsme sem jeli, tak půjdem dovnitř. Zaplatili jsme vlezny. Šli jsme se podívat teda do toho hradu, do toho Wolfensteinu. A tam bylo nějaký hlavní nádvoří, taková jako velký dvorek, dvůr, nebo nevím, jak to nazvat. A tam byli nějací dva jako rádoby rytíři, měli mikrofon, kecali tam a kolem nich plno lidí, jako tam sedělo prostě nějaké představení. Říkám, jdem se na to podívat, samozřejmě jsem tam přišel, tam jako někteří lidi stáli, někteří seděli, samozřejmě jsem tam přišel a jako, že jo, a takhle jsem stál jako a King of the Ring, vole, takhle jsem tam stál, tak na ně čumím, jako říkám, pičo, frajeři, vole, tam mávali nějakýma, vole, kýjema, nebo co to bylo. A jenom mě ten borec viděl, ten jeden z těch dvou žaludů, tak už do mě, ty vole, začal rejpat, vole, už se mě podíval, no mu šlo piču rozumět, on šišlal nebo nevím co, ale už mu šlo hovno rozumět, ale už šlo vidět, že do mě reje, že už do mě rejpá, říkám, ty vole, radši půjdu pryč, nebo si mě tam ještě pozve a bude na mě předvádět nějaký, vole, probodnutí Dicky, vole, nebo Dicka, probodnutí Paul von Dicka. No a bylo tam plno stánků, kde vlastně byly všelijaký
že by to bylo nahoře v těch věžích. A bylo tam plno stánku, kde byly všelijaký různý cetky, jako co jsme si mohli koupit. A byl tam právě i ten Jan Žižka obraz, jako jeho nějaký nakreslený. A tam právě byl ten to výběrový řízení, nebo jak to říct. Tak jsme tam přišli, říkám, je tady Jákl. Samozřejmě jsem pozdravil slušně, říkám, je tady Jákl. Ne, ten tady není nějaký potetovaný borec, úplně celý z Prahy, vole, tácek, takový jako frajeris, těžký frajeris. No, to tady není Jákl, no, jako to je jenom nějaký výběrový řízení. Jestli se chcete přihlásit, tady máte papír, si to vypište, já si vás pak vyfotím a když tak se vám ozvem a pojedete do Prahy, kde bude jako uši výběr a v lednu se to začne natáčet. Říkám, on tady není Jákl, ty vole, já jsem se s ním chtěl nechat vyfotit. No, není, říkám, a říkám tomu borcovi. No a to zase bude produkovat vlastně Cohen, že ten, co režíroval XXX a vlastně celá ta banda. A frajer mi o tom filmu řekl úplně všechno, ty vole, jo. Přitom to má být kurva tajem, jsem mu řekl, no to tamten a tamten, no a ten film bude v angličtině, víte, a bude tam tamto, víte, a to všetci, jo. A říkám, pičo, říkám, jak může být, ty vole, Jan Žižka, historický film, jedna z největších osobností v českých dějinách, a film, kurva, jak to může být v angličtině, ty vole. No tak víte co, produkce, postprodukce a prostě budou tam jako zahraniční herci a takový, takže se to nebude jako, takže to jako nebude v češtině, bude to v angličtině. Říkám, ale já umím píču anglicky, jako já jako jediný, co umím anglicky, tak co jsem se odnaučil z filmu, takže suck my dick, bitch a come fuck a něco s análem a takové věci. A samozřejmě to jsem mu neřekl, já jsem ano, angličtina, ano, pasivně angličtina. Teď jsem do toho papíru napsal takový čurákoviny, vole. Bojový umění, ano, bojový umění, vole. Můj tej, pičo, já jsem McGregora teďka onekdá zmrskal, vole. Tysona jsem zrubal, vole. Pičo, harakiri, vole. Všechno umím, vole. Jízda na koni, kurva, vole. Jsem, pičo, já vlastně jezdím na koni a nejezdím autem. Já jsem sem přijel na koni, vole. A úplně jsem tam napsal úplně ty největší pičoviny, prostě úplně fakty, vole. Jak kdybych byl kurva z Divokého západu, vole. To jako jestli si to ten Jákl přečte, vole, tak si řekne, pičo, to bude Žižka, vole. To bude Žižka, vole. To jsem tam napsal pak úplný mrdy. Jako ano, je pravda, že na koni jsem jezdil, jo, asi v 15 letech jsem asi třikrát jel na koni. Bojový umění ano, jako boxoval jsem, tak nějak samozřejmě dělal jsem vyhazovač, nějaký základ mám prostě. Pak čím se živím, samozřejmě kulturistika, jo, biznis, prostě, pičoviny. Já jsem tam psal takový pičoviny, že ty vole, jestli si řeknou ano, ano, a teď si mě fakt zavolaj, jako. Zjistil, ty vole, že jsem úplně vocas, ty vole, úplně prostě buran z dětiny. A jako byla chláma. A hlavně ten borec byl jako takový sympatiák, jak jsme tam napsali věci. No a pak byla prdel, prej, tak já si vás vyfotím. Tak první šel Jirka, samozřejmě fotka, tak jo, prostě tečel Peťa taky. Takový ten normální postoj normálních lidí. Jo, tak nějak stojou. Teď náš postoj. Prostě ty vole. A na nás lidi čuměli úplně jak na největší idioty prostě. Taky jsem se tak samozřejmě postavil, no. Pak tam přišel nějaký borec a říkal, no Carlos, kdyby to bylo podle lajku, tak určitě v tom filmu budeš hrát. Což mě vždycky udělal strašnou radost, že říkal, že mě sleduje na YouTube, na Facebooku. Největší radost, jo, když jsem od baráku dál jak 30 km a lidi mě poznávají a řeknou, jo, tebe jsem viděl na Facebooku, na YouTube, sleduju tě, tak mi borec udělal fakt velkou radost. To je tak mimo jiné, jsem se pochlubil. Ale fakt pecka, no teda, pak jsme se tam podívali ještě na pár pičovin a nakonec jsme jeli dom, ale jako fakt dobrý. A hlavně Hradcovinec můžu doporučit, je to opravdu velice pěkná, taková podívaná. Pičo, tady je sova nebo něco, kurva, tady lítá. A fakt pěkný, fakt se mi tam líbilo. Kurva, hrál někdo toho Zaklínače, můžete mi poradit, jak tady získám tu čipovinu, pičovinu. Tady prostě nic není, ty vole. Takže Hradcovinec uvidíme, no, kurva, a i kdyby mě vybrali do té role medvěda, ty vole, co bych za to dal, zahrát si ve filmu, víte, co to je za čest. A obzvlášť, kdo neví, tak Petr Jákl vlastně ohrál ve filmu XXX s Vinem Dieselem. A tady kurva prostě nic není do prdele. Hrál ve filmu XXX s Vinem Dieselem a režíroval vlastně film Kajnek. A teďka režíroval, nebo ne, teďka pár let zpátky režíroval film Ghoul, ten horor. A teďka právě má režírovat vlastně nějaký fakt ten obrovský prostě velký film, ten Jan Žižka.
dostat tam nějakou roli, ty vole, prostě to životní sen, že jo, zahrát si ve filmu. Já nic smrdám na to, prostě nevím, nevím, jak to tady udělat. Vypíšete, nebo neví někdo, jak to? Zrzek, Liška Ryšavá. Je to nahoře na bráně, je to nahoře na bráně. Pod schodama je páka. Ty pičo, tak ahoj v lednu, tak ahoj v lednu, kežby, vole. A já opisoval, strupy, jo, a já opisoval, jo, ty vole, a Peťa opisoval. Hoši, my jsme normálně tam psali vlastně ty údaje a tam jméno, příjmení, a my jsme to tak psali a Peťa, ten kámoř, co jel s náma. Říkám, pičo, co opisuješ, vole, váhu, věk, jak se jmenuju, ty vole. No to, no, to byl mazec, vole, to byl, hoši, to byl mazec, vole. Tomáš Lukáš. No hoši, Tomáš Lukáš, ten si teďka založil Twitch, no ten dostává gardu jak kráva, toho fakt teda lituju. Toho fakt teda lituju. Hele, poraďte mi ještě jednou, pod schodama je páka, je to nahoře na bráně, je to nahoře na bráně. A pod jakýma schodama je páka? Počkat, ok, já se na to zkusím podívat. Čo, kde jsou tady nějaký schody do análu? Pod schodama, jako tady pod schodama je páka někde. To je blbost, aby v pevnosti byla páka přece předtím. Tady je oheň akorát. Ahoj Tomáši Lukáši, no už ten Tomáš Lukáš si založil Twitch. A to jako neměl dělat, ti lidi tam do něho tak rejou, ty vole, ale tak brutálně. Dělal jsem si kozí, to je vůl. Je nahoře na bráně. Hele, kdo to psal? Baron Ban, prosím tě, jak se tam mám dostat? Demo, napiš mi nahoře na bráně. Toto mám jako obejít, nebo to tady nějak vyskákat, přeskákat, nebo kurva, jak se tam mám dostat? Zkus ty pochodně pod schody. To podle mě ne, to si myslím, že je blbost. Pochodně se dá akorát uhasit, jako tam s něma. Jo, tam s nima nic jiného nejde udělat. Pod schod... ne, je nahoře na bráně. A tam přece se nemám jak dostat, nebo... Já se omlouvám, jakože tady bloudím jak... kokot, jak kokotko, ale absolutně nevím, kam mám jít. Zkus ty pochodně druhé schody. Druhé schody. Tak kurva. To je blbost, aby se něco stalo. Tady jsou jedny schody. A jako tady jsou druhý schody, nebo tady jsou jedny, tam jsou druhý. Ale kurva, kde je nějaká truhla? Do psí díry. Přece blbost, abych tady něco zapaloval a dělal nějaký pičoviny. Pod schody. Zkus ty pochodně pod schody. To bylo k tomu symbolu předtím, jo? Aha, to bylo k tomu symbolu, jo. A kde je teda ten poklad, nevíte? Ty vole, najdi nákres na vylepšení. Pojebanej, zechcanej nákres, ty vole. Tady přece nemůže, ty vole, tady bloudím jak idiot, ty vole. A tam nahoru se, ale to už mě ani neukazuje, jako ta mapa. Když se podíváte na mapu, ten okruh, tak to je úplně někde blízko tady. Že by tady vedla nějaká jako... Nazdar, čau. Ty vole, je to vylepšení školy Vlka 3, podívejte si někdo na YouTube a pak mi to nahlaste, jak se tam mám dostat. Každopádně tedy hrát Sovinec, opravdu luxus, i ten konkurs kompárs, fakt jako tam to stálo za to, tam jsme, to byla fakt zase akorát ostuda jak svině, vole. Měl bych se tu porozhlednout, tak kurva Geralde, vole. Neser mě a řekni, vole, kde tady ten poklad je. A fakt lámačka. Co v sobotu, losos, co jedem? Nohy? Hej, kámo, ještě nevím. Každopádně, jak říkám, dneska mě, nebo včera večer a dneska mě začalo bolet jaksi koleno.
tak snad to nějak rozchodím, a to se ještě domluvíme, to je ještě daleko. Co tady zas lítá za Kentus? Není náhodou třeba tady někde nějaká jeskyně, ani někde vole kousek dál? Bych to tady neobcházel jak idiot. Tyjo, kamzici tady. Tak na mě zautoč, ty čupko, no. Je tu a... Ale zase ten znak, nákres toho vlka je prostě tady. To znamená, že to musí být někde zde. Bolí tě kolínka, zavoláme lupinka, jste čuráci. Ale pozor, mě v těch kolenách nelupe, jo. Bolí, ale jako trénink jsem odcvičil. A kvalitní trénink, nejel jsem s těžkýma váhama. Jel jsem s váhama, no furt pětkrát tolik, co lupinek. Ale prostě odjel jsem to, ale samozřejmě koleno mě hodně omezovalo a jako hodně to bolelo, ale žádný výmluvy, prostě trénink jsem jel a odjel jsem ho. Názor na mletého vězí, hele, úplně v pohodě a samozřejmě nesmíš ho dávat jako denně, ale prostě když ho zařadíš třeba jednou, dvakrát týdně, tak hodně dobrá věc. Ale mletý hovězí na rozdíl od jiného masa prostě není dobrý ho jest úplně každý den. Jo. I když samozřejmě plno lidí řekne plno jiný věci, a já třeba mletý hovězí si dávám třeba tak jako málo, tak dvakrát třikrát za měsíc, no dejme tomu co 14 dní nebo jednou za týden, jo. Jak kdy je období, kdy si ho dávám víc a kdy míň. Ale kurva, poraďte mi, kam tady mám dokundit, vole, už mě tady začíná jebat, vole, pochcaná pevnost nějaká rozjebaná, vole, všude nějaký pičo. Ondra, ne, nebo jak se jmenoval, Plamínek, vole, pičo, štěně, vole. Carlos, musíš vylézt po pravé straně nahoru. Po pravé straně, Carlos, musíš vylézt nahoru. To snad ne, vole. Počkej, tady nic není. Kdo to napsal? Mirot, OK, tohle je teda sice levá strana, už to vidím. Kdo to byl? Mirot, máš u mě zlatýho bludišťáka, díky kámo, vole. Mě to fakt začalo jebat, já jsem fakt začal raplit, vole. Super, hej, fakt díky kámo. Tak, můžeme jít dále. Stejně tady tahle hra, prostě ten zaklinač, to ty vás tak miluji, co na to podívejte, to je tak nádherná hra, tak nádherná scenérie, kurva. Já bych se u toho mohl normálně rozplynout, vole, rozpívat. Tady tak nádherný harpie, vole, no, to je nádhera. No já půjdu radši pryč, aby mě nezabili. Každopádně teďka vlastně vyšel akorát ten No Man's Sky, s tím už jsem udělal pár live streamů a ještě určitě jich pár udělám. Ale jinak teďka září a říjen bude vycházet opravdu mrda, ale mrda her, takže ty vole, on je zabije a já to půjdu hledat znova. Když to bude na stejném místě, jako, ale to nevadí, ale... Běžte do píče, harpie, já se vám nechci bojovat. Choďte do análu někam. Vůbec si mě nevšímej, jo. Slyšíš? Ty vole, ona si zavolala kámošku. Čupka, to hraju totiž na tu nejtěžší obtížnost, takže... No nevadí, ten poklad už někde hledá, takže je to v pohodě, ale tohle mě kurva nasralo. Vlastík Plamínek, jo, přesně ten, kurva. Tak, jo, jdi. Tipnul jsem. Já jsi dobrý, vole, fakt jako... Zaklinač je srdcovka. To jen tak nějaká hra nepřekoná, to teda kurva ne. Jako hodně se těším samozřejmě na Kingdom Come, což je vlastně ta česká hra od Vávru. Od toho, co dělal Mafiu jedničku a spolupracoval na dvojce. To určitě budete vidět, co to je za hra Kingdom Come. Já to se třeba taky hodně těším, ale hodně her teďka vyjde. Na co se teďka připravu, tak Watch Dogs 2, Titanfall 2, co tam ještě bylo? Battlefield 1, lidi, to budeme streamovat jak hajzl. No jako je tam toho fakt hodně a rozhodně se máme na co těšit. Počkej, já jsem tam vylezl tady, jo. A rozhodně se máme na co těšit s hrama. Tak, a teď vám povím druhý příběh, který se mi stal teda dneska. A ten teda taky stojí za to. Šel jsem odpoledne, co píšete? Carlos, hrál si Skyrim? Hrál jsem Skyrim, ale nedohrál jsem ho na trojkách. A teď má být remaster na čtyřky.
který si na 100% koupím a budeme to určitě streamovat, takže i na Skyrim se můžete těšit. Skyrim je taky moje srdcovka. Není to tak dobrý jak Zaklínač, ale kurva se na to těším. Carlos, nebo borci tady, neví někdo, nevíte, kdy má být ten novej PlayStation 4K nebo Neo? On ještě oficiálně není potvrzený, ale snad by měl být tento rok kvůli brýlím, jo? Každopádně hned jak vyjde, tak budu kupovat. Teoreticky bychom si mohli o tu čtyřku zahrát, co myslíte? Kdybych měl na fanpage do konce roku 8000, kdybych tam měl 8000 lidí, tak normálně dám soutěž a jeden z vás by vyhrál PlayStation. Zadarmo. Tu čtyřku, co mám teďka. To je dobrý, ne? Ale to se nestane. Teďka tam mám nějakých 2650 lidí. Ale 8000 je úplně v pohodě reálných. To prostě to je úplná pohoda. Tak, Watch Dogs 1 mě docela zklamal. Na Battlefield se taky těším, to bude pecka. Ty jako popravdě, já jsem Watch Dogs 1 dohrál a fakt mě to hodně bavilo. A na tu dvojku se těším, to vypadá taky prostě krutě. Hodně krutě. Pekno. Vidíte, tohle jsem vlastně říkal na tom konkurzu, že jezdím na klepně. To je vlastně ono, tak ano, teďka ano, jezdím na koni, ano, vidíte. A jezdím velice dobře na koni, dívejte, jak ho umím ovládat. A i s mečem, ty vole, i máchat mečem, dívejte, lup. Lup, no. Frajeris, těžkej. Tak, kolko dáváš nejvíc pracovních sérií na ramena? Já většinou skoro všechno jezdím 3-4 série, skoro u všeho, kromě mrtvejch tahů a dřepů a bench pressu. Tam jezdím víc. Počkej Karo, zbývá ti ještě jedna část toho úkolu. Jo, já vím, ale ta už je úplně někde jinde, jo. To vidíš, že už je kilometr odsaď a tady ta je 2,5 kilometru odsaď, jo. To jako já vím, no, ale udělal jsem aspoň jednu část a teď zase půjdu o dům dále. Teď se tady podíváme na nějaký neprobádaný místo. Každopádně, jak říkám, tahle hra to je taková nádhera prostě, jo. To fakt jenom tady jezdit a tak se kochat tou scenérií, prostě fakt jak je to nádherný. To je prostě, to je srdcovka a podobné je i Skyrim, a kurva vlci. Tak já si to zase proč to tu uložím. Tak a dneska co se mi stalo, šel jsem kolem 11. cvičit, dal jsem si tmý nohy přes bolavý lupavý kolínko a ty pič tady je, zdrhej. Přes lupavý bolavý kolínko a kurva co tam zase lítá do prdele, co to tady je za hovada. Aha, tam je ta. OK, tak tam půjdu. A po tom tréninku jsem spěchal do Loštic za rodičema, poněvadž moje máti je nějaká, ne nemocná, ale má bolavou taky nohu, má taky bolavou nohu, nemůže došlápnout. Tak jsem pro ní měl jet a dovízt ji k doktorovi na 2 hodiny. No a měl jsem to tak na knop z té posilky, takže jsem spěchal a jel jsem přes Mohelnicu a je tady vlastně taková křižovatka. Ty kundo, je tady křižovatka a samozřejmě tam nejelo ani jedno auto, to prostě jako zrovna nebyl provoz. A samozřejmě jsem to prskl hnedka vlevo, že jo, abych prostě tu křižovatku neobjížděl, tak se to hned prskl vlevo a hned jsem jel, prostě jsem si to zkrátil. Samozřejmě byli schovaní policajti a já už jsem v dáli viděl auto, co tam jako stálo a říkám, to je nějaká, nevím kdo tam, že jo, někdo stojí. A říkal jsem, fakt jsem si v duchu řekl, to nejsou policajti, to je dobrý. Mrskl jsem to vlevo. A samozřejmě najednou se přiblížuju, jedu tou cestou, říkám, ty vole, není to maják, kurva, na tom autě. No a už vidím, borec vystupuje z auta, dává si na hlavu čepicu a plácačka, vole, už mě staví, říkám, no ty pičo, no to jsem si to teďka teda zavařil. A ještě taková hovadina. Tak samozřejmě, hej, kurva, zautočte na mě sirény, pojebaný, vole. Hlídaný poklad, víte co, vy sirény, já vás jebu, vole. Zautočíte na mě, nebo si tam budete lítat jak, vole, pičo Undatry. Hej, oni jsou normálně pojebaný. Víte co, běžte do hajzdu. Ty vole, taky aspoň se střel teda, nebo s nima něco udělej. Jo, on je normálně pojebanej, vole! No, konečně. Zabiju.
Tak a ještě jedna, kde seš ty čupko? Spadla do vody. Pojď blíž, vole, a nebuď nad tou vodou, ty frndo. A zhýň. No, sláva, ty vole. No, takže jak říkám, prostě jsem si zkrátil křižovatku, střihl jsem to vlevo a už vidím policajta a už ti staví. Říkám, no to jsem si to posral, ty vole. Samozřejmě hudba na plný kule, tak jsem to rychle zeslabil. Pustil jsem tam Kaju Gotta, učesal jsem si rychle vlasy. Největší slušňák. Ne, dělám si prdel, pustil jsem tam úplně na plný kule toho. Ooh, bitch, get up, do it. Ne, taky ne. Normálně jsem tam teda přijel, zastavil jsem a stál jsem okýnko. A policajt, dobrý den, pane řidiči, prosím doklady, řidičák, techničák, říkám, ty vole. Teď řidičák jsem měl v peněžence, ale techničák jsem kurva hledal fakt tak 2 minuty, já jsem to tam, ty vole, a jsem prohrabal, ty vole, prošňupal půlku auta, policajt už, ty vole, netrpělivý, se mě díval na debila, že ani nevím, kde mám techničák. Teď si ještě všiml, vole, kde mám nalepenou, vole, dálniční známku vpravo nahoře, což by se mu těžko vysvětlovalo, že jsem to já nebyl, to já ne, to jiný odsas, jo, ale jako tak na to sere pes. Tak jsem mu to dal nakonec, řidičák, techničák a on my se tam, já totiž tam všechny ty policajty, mohelničáky znám, když jsem vyjazoval v Globusu, tak jsme se párkrát viděli a hlavně vlastně Michal Indra, kámoř, který mám to fitko, tak je bývalý policajt, to znamená, že prostě my se takhle jak kdyby známe všetci, no ale to jako kdyby ještě v úzovkách nic neznamená. Tak jsem mu dal řidičák, techničák a říká, no pane řidiči, asi někam spěcháte, že, no a já, no víte, víte, já mám nemocnou maminku a víte, ona je nemocná, ona je těžce nemocná, moje maminka, a ona spěchá k doktorovi, víte, a ona má něco s nohou, prostě asi ji budou amputovat, jo, možná obě nohy budou amputovat, víte, pane nastarážmistr, policajt, generál, víte, prostě mám nemocnou maminku a prostě musím mu zavít doktorovi co nejdřív. A on frajer, jo, a to jako určitě bys už nestihl, že, kdyby si to jako neskrátil normálně. Jsem mu říkal jako, že jo, že jsem idiot prostě, jo. Samozřejmě slušně jsem mu říkal, jo, prostě jsem blbec, když já jsem řekl, že jsem idiot, ale to není prostý slovo. Řekl jsem mu, jsem idiot, prostě jsem si to zkrátil, ale trošku vles prdelka jsem říkal, no víte, ale už mám ten řidičák tady 7 let a ještě ani jednou jsem měl nějaký přestupek, víte, pane policajt, no víte. A on, no, a ještě jsem mu právě řekl, no a víte, a Michal by se to taky neměl radost, on by mi musel dát víc na vejplatu a to by se mu vůbec nelíbilo, on totiž ví, že jsem jako od Michala Indru. A on říká, jo, jasný, no tak mi to dá, říká, no tak, Michala pozdravuju, no. Samozřejmě tedy domluva, nebylo to jako nic, ne, to prostě domluva, že což policajti můžou a domluvě. Takže jsem strašně rád, no, že jsem, tyjo, mi nestrhli body, neusekli palec a nebo prst nějaký, že konec čelánku, nebo jak se to teďka dělá. A vyvázal jsem dobře, ale jako samozřejmě jsem si to hodně přikrášil, jako prostě, ne, že bych měl strach, říkám, no tak jsem kokot, no tak zaplatím 500 liter, nebo nevím kolik pokuty a budu mít bod, nebo 2 v piči, no nebo nevím kolik. Jo, to jsem sral, ale jako popravdě počítal jsem s tím, že tak litránek tam nechám, no. Což se mi teďka absolutně nehodí, protože jsem kurva úplně bez peněz. Ale naštěstí těla policajti hodní a je to jen třeba důkaz toho, že prostě když se chováte normálně k policistům, tak i oni jsou na vás normální. Samozřejmě ne vždy to tak může dopadnout, ale já jsem si byl vědom toho, že jsem prostě udělal přestupek a slušně jsem s ním mluvil, domluva, rozumná a prostě jo. Řekli jo, říkám, příště se to nebude opakovat, opravdu se omlouvám a prostě pohoda. Lážo plážo a vrátil mi řidičák, techničák, plivnul mi do ksichtu a odjel jsem. Já si prdel, teda jestli to teďka někdo poslouchá, tak příště až mě zastaví, tak ty vole, tak já kurva dostanu flaster jak hajzl, vole. Ne, každopádně hodnej policajt, i kolega, co tam byl, prostě byla to moje blbost a jsem jenom fakt rád, že to dopadlo takhle. Na druhou stranu je to opravdu krásný příklad toho, že prostě když se chováte normálně, uděláte blbost, OK, tohle samozřejmě nebylo nic hroznýho, ale uděláte blbost, OK, ale prostě policajti nejsou svíně. Jo, prostě normálně jsem se s nima domluvil a všechno bylo v cajku. Jsem teda velice rád ještě jednou, no, jak to tak dopadlo. Jo. To znamená, jak vidíte, není potřeba to vždycky řešit jak ten, Mike je pán. Jo, začal je všechny urážet a dělat si z nich prdel, vidíte, že to dají po dobrým. Tak, co píšete? Budu s tím zatím bludišákem počítat, Carlos, jasný?
Počkej, Karo, zbývá ti ještě jedna část toho, to vím. Bobby Brown, čus šéfe, ten starý stream si, co si hodil na fanpage, kámo, jsem chcel moc dobrý streamek. Hele, Bobby Brown, pamatuj, že všechny moje streamy jsou dobrý, jo, když už. Samozřejmě nějaké je povedenější, nějaké ne, ale snažím se u všechno, co si budem povídat. Takže to tak byly moje dvě příhody, co se mi odehrály o víkendu a dneska. Obě dvě jako velice vtipný, dopadlo to naštěstí obou dvou dobře. V Sovinci, vole, v nahradě, kde serou sovy, jsme akorát udělali ostudu. Ale zasmáli jsme se, no a s policajtama dneska, jak říkám, naštěstí, musím zaklepat. Rozumná domluva a všechno v cajku. Tak, půjdeme na další část pokladu se podívat. Takže to dopadlo dobře. Jak když už jsem zmínil toho Mike je pán, nevím, jestli víte, kdo to je nebo není. Normálně Mike je pán, něký, pro některý. A je to vlastně borec, který jako v Prahy je to syn nějaký synáček nějaký mafiánského bose. A jako chová se dost nahulvát a on jako v plno věcí se musí nechat, že má pravdu. A na druhou stranu absolutně s tím nesouhlasím, s tím stylem jeho chování prostě a podobně. Ale prej není radno do něho moc rejt, protože prej jeho fotr je nějaký jako prostě velká ryba pražského podsvětí nebo co. Buchují, víte, jak to je, to jsou takový ty keci. Ale jako ty jeho videa jsou vtipný, dívám se, ale jako říkám, on tam prostě uráží všechny policajty, všechny měšťáky a podobně. Jako nelíbí se mi to, ale jako koukám na to. Nebudu říkat, že ne, koukám na to. Mikey kokot. Jak říkám, no, někomu se to líbí, někomu ne, ale já s ním absolutně nesouhlasím. Celkově, když už teda jsem dneska zmiňoval ty policajty, abych to trošku rozvedl, absolutně s tím nesouhlasím, s jeho stylem chování i s jeho rádoby firmou prostě, kde prakticky nabádá lidi, že když udělají pluser a když dělají pičoviny, že je z toho vyseká, to je přece špatně, jo. Ale hej, mě už tady ty lítající kundy fakt ale jebaj. Jo, ale jako na videa, prostě na jeho videa koukám a nebudu říkat, že ne, jako rozesmívám, je to, bavím se u toho. Ale nesouhlasím s tím. Jo, to ještě musí mít o ostru tak dále. No asi ty sirény bude nejjednodušší a nejlepší zabít ve vodě. To tam jsou nejzranitelnější. Se prostě potopím a počkám, až mě půjdou killnout. No pojď do vody, ty čupko. Tady seš. Lup. Jedna tuhá. A to je všechno. Mike kokot, ten teď si spodepsal smrt. Já doufám, že ne, protože já jsem zase tak nic hrozného neřekl. Na mě může brát trestný oznámení, víť. Tak on to dělá kvůli té firmě všechny videa. To mě docela zklamalo. Viděl jsi teď, jak byl v DVTV? Tam ho podusil docela. Jo, to jsem viděl a jako borec dobře do něho ryl, no. A jako by většině měl pravdu. I když je fakt, že ten moderátor z toho DVTV, toho Majka, jako on ho hodně tlačil prostě ke zdi, což samozřejmě asi byl jako účel. Ale, kurva, slunko pojebany. Ale tak to, co dělá, prostě není dobrý, no. Ale to každýho věc. To samý ještě, teď jsem si vzpomněl, že ještě hodně lidí mi píše, celkově strašně moc lidí, což jako moc neberu v potaz, protože to nechci řešit. Tady vždycky, Carlos, mohl bys říct nějaký názor na tamtoho. Carlos, jaký máš názor na toho a na toho, jo? Prostě celkově tady tohle, jako mluvím o tom, ne teda až nějak moc často jsem tam, ale prostě jako moc o tom mluvit nechci, jo? Názor na tamtoho. A je fakt, že třeba když jsem se jednou zmínil o Pstruhovi 1.03, tak jakože mi fakt napsalo hodně lidí, jo? To jestli 15-20 lidí, nebo možná i víc prostě, jo. Co s tím Struhem, a mohl by ses o něm jako víc rozpovídat a jaký na něho máš názor a takové věci. Jo, a celkově prostě já tady tohle nechci řešit, jo. Jak Struha, tak třeba Aleše Bejra, kteří spolu mají teďka, že jo, tahanice a takové pičoviny. Prostě, že jo, já nejsem youtuber a asi ani milion let, možná za milion let bych mohl být, ale prostě nejsem youtuber, ani nebudu. Ani vesně si jako třeba tady ty videa nenatáčím proto, abych na tom režoval peníze. Samozřejmě chtěl bych, jo, to pozor, chtěl bych, ale prostě vím, že je to zatím hodně nereálný. Prostě průměrně na YouTube sleduje moje video, dejme tomu tisíc lidí, jo, průměrně. Některý víc, některý míň.
A samozřejmě to je hodně málo, aspoň tak 1-0, kdyby tam ještě přijdla. Jo, ale třeba zrovna ten Pstruh, tak já třeba na jeho videa koukám tedy. Ne na všechny, ale na hodně videí koukám. Ale prostě, čo teď vyleze slunko, vole, to je prdeli. Koukám na jeho videa, ale prostě nesouhlasím s ním a... Nebo ne, nesouhlasím s ním, on má hodně věcí, opravdu v hodně věcech má pravdu, jak je do youtuberu a podobně. Ale nesouhlasím s ním zase v jiných... Příklad, jo, on třeba řekl o Martinovi Rotovi, kdo neví, tak to je ten, co je často, nebo býval často v Aliho parťácích. Je to ten, co mu teďka amputovali, nebo před pár měsíci amputovali nohu. A on třeba Pstruh o něm řekl, že prostě nemá absolutně právo jako mít názory na nějaký lidi, navážet se do těch lidí, protože by si ten názor v reálu neobhájil. A Pstruh furt, co se mi na něm opravdu hlavně nelíbí, to je hlavní, co se mi na Pstruhovi nelíbí, že on říká, no já si svoje názory jako obhájím a obhájím se i v reálu. Řekl, to nekecám, řekl to doslova, že 99% lidí na téhle planetě by dokázal zmlátit, že dělá Muay Thai a nevím co ještě, prostě že je fighter. A že to, co říká, tak by si dokázal obhájit jako i naživo a všetci youtubeři, jako co vykládají a hejtujou, tak který z youtuberů by mi řekl naživo to, co on mě říkal, že jsem potrat a že jsem zmrt a že jsem tamto a tamto. Ani jeden z youtuberů by mi to naživo neřekl, všem bych rozmlátil držky, všem bych, jo, takový prostě a tady tohle je strašně hloupý prostě, jo. Já třeba tady tohle o něm říkat nebudu, jo, ale na druhou stranu, kdybych o něm řekl, že je kokot, tak mu to klidně řeknu i naživo. A hlavně, abych naživo mu do držky dal, co si budem povídat prostě, jo. Ale nejde o to, jestli bych mu do té držky dal, nebo nedal, ale jde o to, že prostě, jako proč si kurva furt tak honit, ty vole, to ego nahoru prostě, jo. Pstruh zhodil, on byl tlustej, rezavej, zhodil a vypadá teďka jako slušně, udělal dobrý progres, nevypadá jako nijak dobře, ale oproti tomu, jak vypadal a teďka, tak prostě opravdu se svojí postavou toho udělal hodně, jo. A vypadá teďka prostě normálně, obyčejně, jo. Furt má na sobě poměrně do stuku, ale prostě progres udělal fakt dobrý. Bez sporu, za to si zaslouží respekt. Ani půl slova o něm nemůžu říct špatně, Pstruhovi. Pokud jde o progres a o postavu. Jo, mohl to dotáhnout o hodně dál, prostě jo, on hodně zhodil, ale to jak vypadá teď, tak prostě to není žádná sláva. Mohl v tom ještě dál pokračovat, ale OK, jako super. Ale co se mi nelíbí, tak proč si kurva tak honí ego, že by každýho zmlátil, prostě každýho. Tak kdybych já říkal, dívejte se teďka tu mou formu, vidíte tu ruku, ty vole, vidíte ten bicák, vole, dívejte se, vole, pičo, 48. Že tam byl biceps, dějte se, vole, blbý světlo, kurva, na druhou stranu, blbý světlo, vidíte to, vole, jo, prostě a takhle, jak kdybych se furt honil, vole, jak kdybych, hej, to je, jak kdybych takhle streamoval, od dneška budu streamovat takhle, jo. To šlo vidět, vole, protože ten bicák, čo, když šel ten bicák, vole, vidět. Takhle teďka já budu streamovat, OK, vole, jako rozumíte, vole, takhle budou teďka vypadat, čo moje, vole, prostě moje streamy, jo, nebo to prostě, že bych si honil ego jak prostě idiot, proč bych to dělal, OK, prostě já vím, teďka to zní na myšleně, já vím, že mám hodně dobrou postavu prostě, bla, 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 že mám takový přednosti, takový slabiny a jasný, někdy se o tom zmíním, ale kurva, nebudu se tím přece furt chlubit, jo, a říkat, já vypadám takhle, takže mám ve všem, pokud jde o cvičení ve všem pravdu a prostě jsem nejlepší a bla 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 a vypadám líp jak 99% prostě lidí na světě. Já bych tohle v životě neřekl, prostě v životě bych tohle neřekl. Jo, že zmlátí 99% lidí, tak to já, kdybych já řekl, že taky zmlátí 99% lidí a ještě vypadám líp jak 99,9% lidí. Že mám prostě muskulaturu lepší jak 99% lidí na vole na planetě. Proč bych tady tohle kurva prostě jako říkal, jo, prostě to je... Ponižující. Pro ně by to bylo ponižující, úplně jednoduše řečeno. A tohle se mi právě na Pstruhovi nelíbí. On to, co říká, ty videa, tak opravdu ve většině jako má pravdu. Má pravdu prostě ty názory na ty lidi, jako já s ním souhlasím, fakt ve většině případů. Ale to, jak on sám se prezentuje, to je strašně hloupý. No, prostě zmlátil 99% lidí. Prostě mě by nezmlátil, ty vole, Aleše Bejra by taky nezmlátil. No. To už je kurva, to už je asi to 1%, ty vole, nebo já fakt nevím. No prostě, tohle se mi na něm nelíbí. Každopádně tohle věc se mi na něm nelíbí, ale jinak s ním jako takhle souhlasím a nechci ani nepotřebuji s ním mít prostě spory, on je youtuber, sleduje ho opravdu mnoho lidí, protože dnešní doba je taková, že prostě lidem se líbí, když někdo někoho pomlouvá, uráží a podobně. To bohužel, já takovej nikdy nebudu, ale vesměs názor na něj se vám teďka řekl. Jo, ten se vám teďka řekl. Já prostě z jeho... Dejme tomu 70% názoru souhlasím, ale nesouhlasím s tím, jak prostě vystupuje a jak se chová.
To, že někdo prostě kripl, nemá prostě nohu a kvůli tomu nemůže říkat svoje názory, to je strašně hloupý. Tak to je prostě názor hloupého člověka. On není hloupý, ale zrovna tohle bylo extrémně hloupý. Jo, prostě. Každý člověk přece může říkat názor, jaký chce. OK, youtubeři jako takový, on reje do těch jako nejslavnějších youtuberů v Česku, proto má ostatně takovou sledovanost, jo. Ale přece to, že ti youtubeři necvičou, jsou hubení, tak jako to přece neznamená, že nemůžou mít žádný názory. A když on půjde do takových youtuberů a naživo prostě, on říkal, že koho si chytil pod krkem, hoši, jako já tam bejt v té situaci, tak chytím pod krkem ho prostě, jo. To je, každý má přece nějaký názory a to, že ti youtubeři necvičujou a nějak nevypadají, přece ještě neznamená, že prostě nemůžou říkat názory na jiný lidi. On to taky dělá pstruh a to, že třeba nevím, že nějak vypadá nějak trošku rozumně, anebo že dělá nějaký bojový umění, že si sem tam zaboxoval nebo já nevím, co dělal. To prostě ještě neznamená, že má právo jako jediný pomlouvat lidi a ostatní ne. Tohle je prostě strašně hloupý. A na tomhle on bohužel jako staví, prakticky staví všechna svá videa, že on může a ostatní ne, jo. A to je prostě strašně hloupý, jo. Ale jak říkám, pouze můj názor, ale jinak takhle proti němu prostě nic nemám. Sleduji jeho videa, nebudu říkat, že ne, sleduji jeho videa. S plno věcí názoru souhlasím, ale zároveň nesouhlasím s tím, jak on se prezentuje, jak on se chová. Tím bych to asi ukončil. Tak, co píšete? Čes, trochu jsem to nestih, jinak po včerejšku. Čau, jaký máš názor na pstruha, Vlož, tady čtu. Dej tam název, názor na pstruha a máš tam 50 tisícka. To jako, proč bych to dělal, jo, prostě, to je... Prostě nám zapotřebí, ale tak někdo pstruhovi napište, já se na to podívá, ať to vidí, jo. Blbý světlo, to je kokot. Dej do názvu, zmlátím pstruha a máš 50 tisícka. Plus koment od Bejra. Jste čuráci, jo, to je hrozný. Ale tak ty seš jiný charakter než pstruh, on je trochu přihlouplej. To je vidět na videu. Viděl jsem ho v reálu a klidně bych mu to i řekl. Každý nemůže být normální, no. Já jsem ho v reálu neviděl, takže ho nemůžu soudit, ale... Jak říkám, no, tady tohle je prostě každýho věc, jak se chová a nechová. Ale zrovna třeba toho pstruha lidi sledují právě proto, jak on se chová, jo. Což to je právě to smutný, jo. Ale jeho věc, jak říkám, jeho věc. No, tak jo lidi. Hodinka je plus minus za náma, pár věcí jsme si řekli, to obzdrova jsme si řekli, příště třeba můžeme trošku rozebrat Aleše Bejra a tak dál. Tak já si to uložím a budeme pro dnešek končit. No, kurva fix, možná to stínu už dneska večerat na YouTube, tak to hnedka můžeme někomu ukázat, ať je prdel. Tak jo lidi, takže se mějte a zase tedy někdy příště. Čau.